Dobrý den, jsem Robert Zahraník, jsem tady správně na rozhovor s Holinkou. Ahoj, já jsem Robert. Čau, já jsem Mira. Jak vidím, máš pěkné holinky. Děkuji. Měli jste doma zahradu? Ano, jsem z vesnice, takže jsme měli zahradu. Nosil jsi jako dítě jiné boty než holinky? Ano, nosil jsem i normální boty. Vzpomeneš si, jak vypadaly tvoje první holinky? Ano, vypadaly tak, že měly na sobě krtečka a byly modré. Pro celá řad 13, Robert Zahradník a Miroslav Holinka.